Stejně břicho. Kolik to má optický zoom? 16. 16. 16. Ale jiný brať. Ale můžu chviličku, ono vás natáče, jo, všechny. Proč jim to říkáš? To nemáš říkat. Tam točej. Budeš v televizi. Zítra. Stránky to nedávej. Jdeš kouřit, to mě potom zbiješ. Mám se chovat slušně, nebo se mám vyhrnout tričko. Chovej se jako vždycky. Budeš na internetu. Táto. My to tam slovně popíšem, kdo je kdo, aby to všichni věděli v krupce. Já jsem měl tu adresu, jsi se podíval, já jsem to zapomněl. Ve Kroupovi. Ne. Od komáří, nebo tak nějak, že jo? Od komáří výšky, no. Že ty mají normálně nad barakem bordel. No já tam musím jít jednou. Já budu hledat nějaký Co tam uklízí? Ale nad barákem, no to je nad náma, ty magoři. Hubu, ale máte u mě velký kus. Jaký? Teda ty, Dobrý perník. tak, A jo. opravy. My jsme Liborovi dali sníst ten poslední o koralej. Ale přišel a ta hváčečka mneterní. A máte v něm prý trávu. Přijde maminka. Nevytahuj se, když to pekla tvoje dcera. No pekla, no. Umíš to taky tak dobře upít. No, nevím jestli tak dobře, ale upít to umím. No a příště si k tomu přeju kakao ještě, jo. Jo. Neupadne. Musíme prostě. Já jsem mi chtěl sebrat i talíř, no. Ne, ještě ho vyndáš. Natočíme ještě paní Janečkovou, jaký? Největší žrout. Pozor, zvukem. To je dobrý. Tak, Bořek. Tak to na tím ohněme přijde maminka. Láďu, pěkně máme. Ano, Láďu. Láďa má zase lahváče, no. Ale než budeš mít angličkou, tak to já na pět. No nevadí, já je namrzlej, ale nechci to prostě čvičku. To žádnou nemá. Než taky trouhně, než to nad těma plamínkama, to musí dělat víčky do toho šlahá. Ty jsi jistá, že ti ve 2 ráno bude furt teplo, když jsi teď už nabalená. Jo. Protože ve 2 ráno už budu v posteli. Já to tady máš celý chlapák. Taťo, ve 2 ráno prý pojedu sama.